Takže já vás zdravím, dámy a pánové, je tu Supamob, je tu Horáno, ahoj, a tentokrát tu máme roli suplujícího učitele, jak by řekl, nevím, kdo to řekl, myslím někde v podcastu u Bulhara to jednou tak nazývali. Takže tady máme suplujícího učitele Horyho z Čištění tenisek, já tě vítám. Ahoj, ahoj. Ahoj. Jsem rád, že tady můžu být, děkuji. Je to jeho první reakce takhle u nás vlastně, možná snad po 100 letech nějaký člověk, co se tady objevil jiný. Je to zároveň i můj šéf v práci, takže... Takže shoutout Čištění tenisek, Olomouc, běžte si vyčistit boty. Dneska reagujeme na Sergeje Barakudu Bouře. To je tvůj oblíbený interpret, že? Jeden z oblíbenějších. No, řekl by, já bych řekl, že snad i nejoblíbenější. Takže, takže jsme si přizvali naprosto správného člověka pro tuhle reakci. Má to i klip, tak asi jdem na to. Pozor, tady máme asi klip z Ameriky. Atlanta? Nebo na co to vypadá? Že co? To bude asi Atlanta, ne? Sergej, asi jo, oni o tom oni mluví. Atlanta kolébka, nebo jedna z kolébek rapu Americe. Americká kára. Sergej Barakuda to posunuje zřejmě na jiný level. Ale není to poprvé teda, co jsme tohle mohli vidět. Není, tuhle káru měl i ve starým, songu Boží plán, jestli si jenom vybavuje. Boží plán. To byl ještě song AK. Ty vole, no. Aspoň tady máme mimochodem náš zákazník. Mimochodem náš zákazník, Ezi. Jo. Ezi, shoutout Ezi. Asi se nedívá, ale... Asi se nedívá. A on tam byl na featu? On tam byl na featu. Ezi tam byl na featu. Nice. No ale já jsem chtěl říct, že se mi zdá, nebo že teda jako není poprvé, že by měl nějaký český nebo slovenský rapper Ameriku, jakoby v Americe klip, že už to měl Rytmus, z Kontrafakt to asi mělo určitě, jo. Měl to Samej, měl to Dalip, no a teďka, asi je to Atlanta, kdo ví, může nám napsat do komentářů, asi to bude Atlanta. Asi jo. Jedem dál. Jsou věci, které naučíš se jenom v bouře. Neznám opozici, co by měla souci. Táhl kosti bez vody daleko v poušti. Stejně dal jim ruku, do které mě kousli. Tahle hra mě udělala ledovým. Po nocích s jedním okem otevřeným spím. Z idolů je konkurence zpřát. Kdo to je? Ten borec. Ty jo, nevím, ale šílený, kdyby se mi to, je to fakt hustý. Yes, jakože je to takový táhlej track. Ty kola. To jo, auto je hezký. Auto je moc hezký. Nejsilnější přežij. Neusínej v té džungli, mé dítě. Než přijde ta příležitost seknout tě nebo vzít tě. Mluv potichu nebo vůbec. Nikdy nevíš, kdo přijde po to pítě. Nevěř nikdy ničemu, co slyšíš. Polovině toho... Tyjo, ten vibe, jaký mám ze Sergeje v tomhle, jak víš, jako ten vyrovnaný a s tím, že zažil. A jak, s jakým klidem to říká. Mně to přišlo, jak kdyby to byla scéna, že se dívá na svého syna, jak ho vyhodil u nějakých holek. Takže jsem měl z toho takový pocit, jak kdyby jenom, jo, můj syn, ty tady nabaluje. Kdo to byl ten kluk? Ne, ne, ne. Ale jo, tak jde s něho už, jako, tak má nějaký zkušenosti za sebou, už je prostě dospělej, už to není Sergej 10 let nazpátek a je to prostě vidět, že už prostě jsou takový jako fakt ustálení obrovští rapeři čeští, bych řekl. Mm-hmm. Jeden dál. Když spíš třeba hous, neříkej jim, čím se živíš. Kunda chrápe s tebou a jsou dovačskou sviní. A ty problémy se nevyřeší, sami tím, že zmizíš. Na každou situaci existuje řešení. Jsou věci, které naučíš se jenom v bouře. Neznám opozici, co by měla souci. Táhl kosti bez vody daleko v poušti. Stejně dal jim ruku, do které...
toto je úplně on. Jo, jo, jo. Toto dělá hrozně často. Jo, jo, jo. tady tu pózu. Kurva. Nebo pózu, to zní blbě. Jsem to zeslabil, man. Prostě tak ta gestikulace je jeho. Pozice, co by měla souci. Ta hlkost je bez vody daleko v poušti. Stejně dal jim ruku, do která mě kousli. Tahle hra mě udělala ledovým. Po nocích s jedním okem otevřeným spím. Z idolů je konkurence s přátelena míst. Nejsilnější přežijí. Moje opozice nejsou pomatené děti z internetu, ale velké firmy. Ten Mercedes, to je strašně známá hala. Nejsilnější přežijí. Moje opozice nejsou pomatené. Toto je strašně známý, asi to bude ta Atlanta. Tam měl, myslím, Kanye, tam měl tu Dondu. On tam měl, myslím, tu Dondu dvojku, nevím, jestli s jedničkou, ten koncert. No ale mě to, jako ten kluk vedle něho, to je jako Sergej? Mně přijde, že se to prolíná buď s nějakým příběhem, možná co se stal mu, víš, že když je to černobílý, že to má vyjadřovat možná nějakou minulost, nebo něco, co se mu osobně stalo, nebo nějaký ty situace, no, o kterých jako tam mluví. No jako je to on, ne? Má to být jako on za mladá. Nebo mně to tak přijde, že to začínám tak chápat, ale nevím, jako... Možná, kdybychom to pustili ještě jednou, že to celý pochopíme, ale... Asi jo, asi bych to já tak chápal. Já mám z toho takový pocit, že jakmile to začne být Černobyl, je tam příběh toho kluka. Že to je jako on. A možná mu teď dává nějaký, jak kdyby, rady, že spolu jedou v tom autě a že třeba mluví na sebe samého asi mladším, jo, no, věku. Asi jo. Zkušený borec prostě. Je to možný. Něco jak ty. Yes, je to tak. Děti z internetu, ale velké firmy. Mýma ambicema nejsou gučovat venky s drogama, ale točit filmy. Obětoval hodně, když jsem byl loja. Mýma ambicema není ledvinky s drogama, ale točit filmy. Jakože on teďka vlastně natočil film Banger, na kterým jsme byli v kině. My dva dokonce spolu. A jako nevím, jestli tím nenarážel, protože Izomandias zrepoval pak v nějaké sonze, že něco, že mu nabídli kilo za... a že jako ti jebe, jestli jako toto nebyl nějaký úder, ale zase jako Izomandias nerepuje o tom, asi Izomandias nerepuje o tom, že díluje, takže možná kdyby díloval, možná bych to tak chápal, ale teď mě to tak napadlo, že on tady zmínil, že chce. Když to říkáš, tak mi to dává smysl, ale myslím si, že to tak asi ne. Ale je zajímavý, že ti to tak se... No úplně mi to vytanulo, protože Izomandias zarepoval, že za stovku jako se stojí ani jeho bunda. To je hustý prostě. Oni využili moji lojalitu. Lidi vypadávají z kruhu. Ferově nevěřím už nikomu. Ti klauni jsou ulice, dokud se ulice neobrátí proti něm. Opravdoví zabijáci chcou mír. A žijí sedí s rodinou, nahledají krem. Oni potřebují dokazovat všem. A hlavně sami sobě, že jsou real. Je to ironie, když se nad tím někdo opravdový zamyslí. Jsou věci, které na... Cože? Oni potřebují dokazovat všem a hlavně sami sobě, že jsou real. Je to ironie, když se nad tím někdo opravdový zamyslí. Nechápeš? To je zajímavá věta, no. Jakože oni potřebují dokazovat, že jsou real. Jo, on tam mluví o těch jako zabijácích, co jsou furt něco dokazovat, ale vlastně, že realita je taková, že ti praví chcou být jako vlastně v klidu. Asi, že už to je mají. Je to tak? Asi správně pochopeno. Jsou věci, které naučíš se jenom v bouři. Neznám opozici, co by měla souci. Ta hlkost je bez vody daleko v poušti. Stejně dal jim ruku, do která mě kousli. Tahle hra mě udělala ledovým. Po nocích s jedním okem otevřeným spím. Z idolů je konkurence s přátelé na míst. Nejsilnější přežijí. Všiml jsi těch tepláků z Kerukuda? To jsem si nevšiml, ale hustý. Jako to ten konec byl teda hustý. Jak to auto tam jelo pomalu. Jako ten song je strašně takový, že čekáš, že tam něco vygraduje, ale ono to furt je stejný. Jakože, cože, jako mě to baví, baví mě to. Ten song je takový, to tomu docela sedí. On takhle,
takový songy měl tohle na tom mixtapeu prostě. S tím Ježíš, s Hardrickem. Tam jsou takový songy, mně přijde nějak... To je nebo... takový trošku tvrdší s tím Hardrickem teda, takový jako... Ale tak tam byla taky taková kytárka... Taková spíš finesa, jako tohle mi tak zapadá, i když tam byla taková melancholičtější trošku, ale... No ne, mně přijde, že na tom tak to dám spíš k finese, tohle. No já víc k tomu mixtapeu, protože mi přijde, že tam, jako tam mi to přišlo takový... tam je jeden nebo dva songy takového typu, já jsem to totiž celý neposlouchal, tam bylo to, jak je tam to... Ježíš, já nejak se to jmenuje teď. No ale to je jedno, stejný beat. Ale to, ten konec, nebo podobný beat, ten konec mě strašně teďka bavil, jak to úplně tak jako dojelo a to auto je jak je zpomalený. Tahle hra mě udělala ledovým, po nocích s jedním okem otevřeným spím, z rolů je konkurence s přátelenem míst. Kde jsou tepláky? Předtím to zaměl. Aha, ještě počkej, tady. Co znamená s přátelé na mís? Je konkurence s přátelé na mís. S přátel enemies. Aha, vidíš, jak jsem tam neslyšel? Mhm. Aha. Nejsilnější přežij. No, hodně velká síla. Jakože... Toto bude na čem? Na pouliční ekonomické 4? No, nevím, kde má být. Nebo je tady něco, dozvím se. Tam něco je. Z Kerakuda. Možná v popisu videa. Asi ne, možná to bude jenom, možná je to song jenom tak do větru, takzvaně. Jakože za mě klípek pohodovej, na naše poměry tady dlouho nebyl takovej, neříkám, že je úplně nějaký světobornej, ale jakože nějaký příběh tam je. Vedle něho, jako je to ještě zamíchaný tím, jakože tam vedle něho je teda asi mladý Sergej. Asi jo, protože ten kluk je takový oplácenější, vypadá to, že to je on. Takže narážíme na to. Samozřejmě asi mladý Sergej se neproháněl v Atlantě. To asi ne. No. Jakože na v ulicích, ale asi to tak chtěl zkombinovat, jo. Jako za mě umělecké dílo, jako bouře. Rapuje tam o tom vlastně, co už prošlapal. Já věřím tomu, že Sergej už prostě z něho je hrozně cítit, že je takový omlácený život. Jo, teď jak šlo že, to hrozně to nevidět. No. Že je takovej, ne že by vypadal špatně, ale vypadá prostě a i to, jak rapuje, o čem rapuje. Jak kdyby zažil úplně ty největší hrůzy a teď z toho vzešel a teď už prostě z toho těží a už je ta hvězda, která teď točí ten film a dělá to album, na který se čeká. Já jsem zvědavý, fakt jako řeknu vám jednu věc, čekám na dobu, kdy Izomandia se Sergejem Barakudou někdy něco vytvoří. Ano, na to čekáme už dlouho. Jako jsem fakt na to zvědavý, jako toto je něco, co bych chtěl prostě vidět. Já bych to chtěl prostě vidět. Strašně bych to chtěl vidět. To je jediný rapper, kterýho bych to fakt jako, že u kterého ti dva rapeři pro sebe dělají, že neexistujou vlastně, víceméně. To je fakt moje přání, takže pokud na to kouká Sergej nebo Izomandias, tak víte co. Víte, co chci. Víte, co chceme všichni. Máš ještě co dodat? Za mě jako fakt top. Top prostě jenom potvrzuje to, čím už je dneska Sergej Barakuda. Plnohodnotný, naprosto plnohodnotná hvězda, jako, která by tady měla chodit ke Krauzovi, měla by, už tady sedí to v portách. To určitě, no. Už se mi líbil třeba ten filmový festival, že už tam byli prostě, tam už prostě tam mají být takový i ti rapeři, neříkám, že jenom rapeři, ale i ti rapeři prostě. Měl by se s nimi počít jako s normálníma áčkovýma celebritama. Takže tak za mě. Doufám, že se ti ta reakce líbila i se suplujícím učitelem Horym, shadow čištění tenisek znova. Zanech subscribe a like a follow na naše Instagramy, bude to v popisku i čištění tenisek samozřejmě, takže kdyby jsi něco potřeboval opravit, vyčistit, tak se tak. Neboj. Neboj se napsat, poslat nám to, nebo dojít do Olomouce na Šibeníku 8 a čau. Ahoj.